Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska si popovídáme o filmové adaptaci nového seriálu od HBO s názvem The Last of Us. Měl jsem tu příležitost se včera večer podívat na předpremiéru Last of Us od HBO v kině, kam jsem byl pozvaný, takže moc krát děkuju Social Parku a českýmu HBO, že jsem se tady na to mohl podívat a zjistit, jaká je tahle herní adaptace seriálová The Last of Us. A jenom takhle na začátek, než se k tomu dostaneme, tak vám můžu říct, že se vůbec nemusíte čeho bát a že mě to strašně překvapilo a fakt je to dobrý. Ale teď se trošičku víc dostaneme do těch detailů a pokud jste nehráli hru, nevíte o co se jedná nebo nechcete nějaký spoilery nebo takhle, tak tohle video radši vypněte, protože tady budu mluvit čistě o tom, co tam prostě bylo a nebudu řešit nějaký spoilery nebo takhle, protože je to hra, která už je dlouho venku a ten seriál je prakticky ta hra, je to úplně to samé. První věc, která vím, že hodně lidem vadila, je herečka Bella Ramsey, která právě hraje Ellie, a musím říct takhle, nejdřív jsem byl taky trošičku skeptický, že mi, že mi na tu roli úplně neseděla, ale potom, co jsem viděl tu, ten první díl, tak tam sedí strašně. Jo, zahrála to neskutečně, v tom seriálu se fakt chová úplně jako Ellie, je to úplně to stejný a prakticky jsou tam i stejný, jak to říct, jako jsou, jsou, tam i stejný věty, co ty postavy říkají v nějakých momentech, takový ty úplně klasické věty, tak jsou tam v tom seriálu, takový ty, co si třeba pamatujeme, to tam zanechali, ale je to celý víc rozšíření. Takže jestli jste se báli toho, že Ellie bude špatná v tom seriálu, mě osobně přišla super a zhrála to skvěle. To stejný platí pro Pedro Pascala, který hraje Joula. Absolutně výborný herecký výkon a ten začátek, který si pamatujete z té hry, kde je ta velmi smutná věc, tak to zahráli neskutečně. Tady zase ale patří podsta hře The Last of Us, protože tam ta. Tam ten moment byl ještě víc smutnější, byl ještě víc procítěný v té hře. Tady to bylo super, bylo to strašně blízko, ale furt ta hra byla v tenhle moment smutnější. Ale není to vůbec špatný, je to fakt úplně to stejný. Celkově, když si schrneme ten seriál, je to vlastně úplně to stejný jako ta hra, je to úplně stejný příběh jako Lástova sednička, akorát je rozšířenější. Jo, má, máte tam mnohem víc rozšířený příběh té sáry na začátku hry toho je tam prostě víc před tou apokalypsou, nebo jak se to přesně stalo. Není tam jenom to, že se Sára probudí, hledá Joula, ten pak přiběhne, sednou do auta a jedou. Jo, do toho města, kde to vybouchne a stane se ten moment. Ale tady v tom seriálu se tam děje víc věcí. Jo, je tam i Sára, jak je ve škole, jak nějak lidi začnou vnímat to, že se něco děje v tom městě, pak co se stalo u těch jejich sousedů, je tam prostě víc vysvětlený to, jak celá ta apokalypse, jak celá ta infekce začala a vidíte, jak se ty lidi i měnili v průběhu toho jednoho dne a pak v tu noc to vypukne to, co už znáte z té hry. Takže tohle se mi strašně líbilo, že ten začátek byl víc, víc to stejný platí i potom pro uh, například potom, jak už to jako vypukne a už je tam Joel v tom městě, jak tam je Robert a Tess a tak dál, tak tam je to taky víc rozšířený. Není to zase úplně o tolik rozšířený jako třeba ten začátek té hry, ale je tam trošičku víc věcí, než bylo ve hře, což se mi taky strašně líbilo. Jinak, když už jako řešíme to, jestli se mi to líbilo nebo ne, je to krásně natočený, jsou tam skvělí efekty, jako fakt ten moment, například na tom začátku, jak uh, jedou do toho města tím autem, tak třeba ty pohledy z toho auta jsou fakt jako jedna ku jedný, jak ze hry, občas. A potom, jak jsou v tom městě a začne to tam explodovat, to vypadá neskutečně. Jo, Je to jako graficky, VFX, herecký výkony, jak je to natočený, barvičky, záběry, všechno je úplně jako paráda. Je to skvělý. Je to samozřejmě od režiséra, který se staral i o Černobyl, jestli jste viděli od HBO, takže jako tady kvalitově je to na úplně jiném levelu. A první epizoda trvala hodinu a půl, 85 minut cca, a vlastně skončila tím, že Joel s Ellie a Stes utečou z té karanténní oblasti, kde se vlastně odhalí, že Ellie je imunní vůči tomu viru a je tam poslední, končí to tím, že tam je záběr na ty obrovský dva paneláky, které jakoby na sebe spadly, jak znáte ze hry. A tam už se bude odehrávat druhý díl. Tenhle ten seriál bude vycházet každý pondělí na HBO. Není to takový ten klasický, že to dropne celý a můžete to celý binge watchovat ale tady to fakt bude vycházet každý týden jeden díl, takže se máme na co těšit. Teď v pondělí vyjde první díl, který už jsem viděl, pustím si ho znova určitě, ale strašně jsem zvědavý na ten další díl. Jsem fakt hrozně zvědavý na ty díly, protože ten první díl nasadil laťku hrozně vysoko. A fakt se mi to líbilo, fakt to bylo věrný té hře, je to krásně udělaný, herci to zahráli úplně neskutečně. Přijde mi, že to teda není, nebo z té první epizody mi teda přišlo, že to není tolik brutální jako třeba ta hra, že tam není tolik uh, krve nebo celkově takových těch hnusných momentů, které byly na začátku té jedničky, tak to tady moc nebylo, neříkám, že to tam nebylo vůbec, ale nebylo tam toho tolik. Jinak ty infikovaní byl tam v té první epizodě, byl tam záběr prakticky, když si takhle vzpomenu, tak na dva, tři ty infikované jakoby zombíky a jsou provedený skvěle. Překvapil mě úplně první záběr na infikovanýho je tam, to asi vám nechám jako překvapení, to vám nebudu říkat, ale ten mě překvapil, jak vypadal, že to nevypadalo úplně přesně jako ve hře, ale byl, byla to nějaká jako úplně, úplně, úplně raná fáze té infekce a to ve hře třeba ukázaný nebylo. A tohle se mi strašně líbilo v tom seriálu, že to byl trošičku i jiný pohled na to, jak ty infikovaný vypadají hned za začátku. A ne trošičku jako po několika hodinách, ale fakt, když ta infekce začne. Myslím si, že tenhle seriál bude super, i pokud jste nehráli tu hru. Jestli vůbec nevíte, o čem je Last of Us, tak ten, nebo jestli znáte někoho, kdo neví, co je Last of Us, třeba vaše rodiče, tenhle seriál by je mohl bavit, protože je to fakt udělaný dobře a funguje to i samo o sobě bez toho, že byste věděli o té hře. Fakt to funguje. Mně se hrozně líbí, že jako vím o té hře, vím, co se tam stane, vím, jaký tam jsou lokace, vím prostě ten příběh, všechno a líbí se mi pak koukat na ten film a nebo ten seriál a vidět, jak tvůrci se jako postarali o tu věrohodnost, jestli to sedí s tou hrou a ty lokace, jak vypadají, jestli to fakt jako sedí. A musím říct, že tady se jim to povedlo jako neskutečně. Už třeba i hrozně známá věta je na začátku s Joulem a Sádou, kde řekne, že prodává hardcore drugs. Tak tohle v tom seriálu je a je to úplně stejný. Zandali to neskutečně. Jako palec nahoru, klobouk dolů, výborná práce. Samozřejmě, jako nemůžu teď říct, že celý seriál bude skvělý, ale první díl má našlápnuto, že tohle bude fakt jako jedna z těch bomb, kvůli které budete chtít HBO si pořídit. Protože to vypadá zatím velmi slibně. Ale uvidíme, musíme si samozřejmě počkat i na další díly. Z prvního dílu jako úplně nevide, ne, nezjistíme, jestli celá série bude skvělá, ale zatím to tak vypadá. A dobrý point je taky, že někomu jako nesedělo úplně, že ty hlavní postavy nevypadají jako Joel a Ellie. To ze začátku možná malinko budete vnímat, ale pár minut na to, jak už uvidíte ty postavy v tom světě, tak fakt máte pocit, že koukáte na Joula a Ellie. Jako absolutně úplně se jako stvární do těch rolí a fakt i tak vypadají pak jako v průběhu těch několika minut té epizody. Jako tohle se jim hrozně povedlo, taky tady je fakt vidět, že Naughty Dog si tu adaptaci ohlídalo. A hudba, kulisy, efekty, oblečky, všechno je fakt jak prostě, jak kdyby to vzali ze hry a jenom to dali na ty lidi. Je to tak věrný té hře, že tohle je fakt asi nejvěrnější herní filmový, seriálový počin, který jsem kdy viděl. Jo, na tohle se nehra, jako, podle mě na tohle nedosáhne jako nic jiného, ani nevymyslí něco, bylo takhle dobře jako adaptovaný jako The Last of Us. Je to absolutně skvělý a já si myslím, že jestli se tohle fakt povede, což zatím to vypadá, má to strašně dobrý recenze třeba na Rotten Tomatoes a tak dál od kritiku, jestli se tohle povede, tak si myslím, že se jako odevře skříníka s dalšíma adaptacema her do filmového nebo seriálového světa. Myslím si, že se tohle stane a myslím si, že HBO bude mít fakt jako vysoký plusový body za to, protože zatím to vypadá, že se jim to fakt jako povedlo. Je to fakt dobrý. A to je asi jako všechno, co můžu říct o té první epizodě, pokud jste hráli hru a pamatujete si tu část do té části, kde jsou ty paneláky, když utekly z té zóny, tak prakticky tohle je ten seriál, akorát je to víc rozšířený. Jo? Je tam víc detailů, víc různých příběhových věcí, které nebyly v té hře, ale rozšířují ten příběh a bude se vám to právě líbit, protože vám to rozšíří i nějaký vědomosti o tom celém světě, o té hře a je to prostě takový pěkný bonus, že tam je něco navíc, že to není fakt jako jedna ku jedný hra, ale že tam je něco malinko navíc, co vás prostě zajímá. Je to fakt dobře udělaný, takže v pondělí tohle vychází na HBO, já se na to rozhodně podívám znova, chci to vidět zas, a kouknout se na to jako v klidu domova, pořádně se sluchátkama, fakt se do toho ponořit, na to se těším. A jsem hrozně zvedaný na ty další díly, které budou vycházet každý pondělí. Nevím přesně v kolik hodin, ale každý pondělí to bude vycházet a první díl má hodinu a půl. Ty další díly předpokládám, že budou mít hodinu. Jestli budou mít i hodinu a půl, tak to bude skvělý, ale myslím si, že budou mít hoďku. Že ten pilotní díl je vždycky takový dlouhý. Tak uvidíme, a za další týden, jak to na tom bude. Osobně, já jsem to psal i na Twitter tak jako zrychleně. Já jsem nad tím přemýšlel, jako v ten moment, co jsem vyšel z kina, tak jsem si říkal, že třeba 9 z 10, ale když se mi to teď tak jako proležilo, tak tomu dávám jako 10 z 10. Fakt je to super. Hrozně to doporučuju, hrozně se mi to líbilo. Je to absolutně skvělé udělaná zombie tématika, která je prostě asi jako nejlíp zpracovaná, co jsem kdy jako viděl v nějakém filmu. A to jsem kámo viděl hrozně zombie věcí a takovýchhle věcí. Super. Takže já jsem z toho nadšený. Mně se to fakt líbí a těším se na další věci. Takže čekal jsem, že budu trošičku víc kritický třeba vůči tomu, ale fakt mě to mile překvapilo. Takže těšte se na pondělí, jestli milujete Last vás, myslím si, že nebudete zklamaný. Pak mi schválně do komentářů napište v pondělí, co si o to myslíte. Dejte mi vědět vašich zpětnou vazbu, jak se to líbilo vám. Já si osobně myslím, že budete nadšený. Tohle za mě všechno, díky, že jste to dokoukali až sem. A nezapomeňte checknout G2, kde si koupíte všechno, co potřebujete a uvidíme se u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Pokud ještě chcete nějakým způsobem se víc zapojit do komunity, můžete se stát i členem dole přes tlačítko Připojit se a všem vám děkuji. Máte tam nějaký různé výhody, tak si to můžete pročíst. My se uvidíme příště a zatím čego.